Můžu klást otázky? Můžu se představit Petr Fotík na Lechonty dnes? Já bych se teda zeptal první pana Malehera, jestli vás zaskočilo, že skončil trenér Michal Kovář, nebo ne? Tak zaskočilo mě. Měli jsme nějaké informace, že Michal koketuje s Kuníčovem, s Olomoucí seznamem. Nicméně čekal jsem, až se vyjádří on k problematice působení. Oznámil nám to dopředu asi 2-3 týdny před koncem sezóny, takže jsme měli relativně dost času hledat nového nástupce. Rozhodli jsme sítě a dostal jsem dobrý tip na pana Bodičku a zatím si myslím, že všechno funguje, jak má, a že ty reference na něho se potvrdili, takže teď tom je na něj, aby potvrdil. Já bych teda se ptal se trenéra, vy jste zatím působili jenom v Česku, pokud se nemýlím, že? Jako trenérský, ano. Jako trenér, tak no. Je to pro vás velká změna přijít na Moravu? Tak samozřejmě, tak jako pro ty nový hráče, pro ně určitě, protože tu soutěž neznám, známý u nás v Čechách, zatím se s tím seznamuju, určitě to pro mě změna je. Zaskočilo vás tady něco nebo ne? Příjemně, nepříjemně? Tak samozřejmě je to, zaskočilo mě, nebo zaskočilo, spíš příjemně mě zaskočilo, že se tady na rozdíl od Čech, to řeknu, ty lidi jsou v podstatě trošinku jiný, jak u nás. Tady cítím takovou tu snahu aby to šlo dopředu, ten fotbal, aby se pro to vytvářely podmínky. A myslím si, zatím ty moje pocity jsou dobrý, ale říkám, všechno je odvislý od těch výsledků, tomu rozumím. A aby jsme si dneska říkali, jak je to všechno bezvadný, počkejme a uvidíme. Já bych se ptal na ty ambice, když jsem se bavil dávno po telefonu s panem manažerem, říkal, že budou docela vysoké, tak jestli byste se k tomu mohli vyjádřit, jak vysoké teda, co na to říkáte, že ten klub, i když nováček, je tak ambiciózní. Vysoké. Každý, jasný, ty ambice mají všichni vysoké. No a někteří třeba nováček řekne, v Uherském Brodu hlavně zachránit, že jo? A vy říkáte, že chcete třeba hrát někde popředí. Tak my chceme hlavně, já bych to asi řekl takhle, ne, samozřejmě nechceme nikde vykřikovat na to, jak budeme hrát fantasticky, jak budeme hrát nahoře. Já bych byl strašně rád, samozřejmě, kdyby se to potvrdilo, a tomu mužstvu věřím, ty hráče máme kvalitní, aby jsme tu soutěž, aby jsme ji čeřili a aby ty lidi tady chodili na ten fotbal a řekli si, jo, oši dobrý, to má levou patu a ten fotbal nás baví. A jestli budeme říkat, jestli chceme být šestý nebo osmý, z mýho pohledu já bych to až takhle neviděl. Já bych byl opravdu strašně rád, aby jsme tam zabudovali ty hráče a hráli jsme ten fotbal, který chceme hrát dynamicky, rychleji a ty lidi byli spokojení. A asi od toho v této fázi, si myslím, toho prvního roku v té soutěji asi by mělo jít. Asi bychom to vyjádřil, že máte třeba nějaké ambice, že by třeba jednou tady mohla být profesionální soutěž, nebo je to úplně mimo? Ne, zatím momentálně určitě ne. Jako správný manažer, nebo to určitě, když to řeknu, tak chtěl bych vyhrát každý zápas, co jsem měl povídat. Kdo by nechtěl vyhrát celou soutěž, ale až jsme se bavili, když si budeme říkat, trenér čeří ten vodu vepředu, hrát atraktivní fotbal, to takhle lidí, takže to je základ. Ohledně postupu určitě ne. A když se dívá, ten tým se změnil teda z poloviny skoro. Skoro z třetin. Nebo dvou třetin teda, ještě víc. Třeba když to srovnal zase s tím nováčkem Žilovského Brodu, tak tam dávají šanci těm hráčům, které si to vykopali. Vy jste to změnili ze dvou třetin, tak proč tak, která za tě měla? Cítili jste, že to potřebuje? Tak potřebovali jsme to v každém případě omladit. Byli tady hráči ve smyslu jakoby vyměnili hráči, kteří byli odinut. Od Chovanci zůstali, akorát skončila ikona jakoby Martin Svíták, co byl odchovanec. Jinak prostě jsme se dali cestu, když jsme mladé hráče, ambiciozní, kteří by jednou chtěli kopat vyšší soutěže. Jo, takže jenom tak se můžeme posunout dál. To je asi záma. Možná to ještě otázka tady na šéfa Peťu Zahradnička. A bylo teda těžké sem ty hráče sehnat nebo ne? Tak, ani ne, my jsme to mapovali vlastně ty 20 týdny dopředu, jsme věděli, že Michal Kovář končí. Vesměs šlo o hráče, kteří prošli jazdy pod rukama. Jo, to jsou právě hráči jako je Jurča, Rušovák a spolodní, kde jsem dostal dobré reference. A když to řeknu takhle, že dostali informaci, že by to měl Jarda Vodička přezít, takže nebyl problém ty hráči přemluvat. Jo, vidí, že to má hlava patru, trénuje se jak má, trénér je přísný, takže myslím, že to zatím funguje. A ten postup, tam bych se na akademickou stránku věcím, vás teda, jak moc zatěžil klub, co se týká třeba rozpočtu, jestli jste museli hodně zvednout nebo ne, a jestli se dá pozradit, jak je. Tak na ten postup jsme se
víceméně od zimy připravovali, ten rozpočet jsme na to chystali, takže si myslím, že by to nemělo nějak narušit chod klubu mládežnických týmů. Máme striktně rozdělené prostředky na mládež a na mužský tým, takže si myslím, že bychom to měli zvládnout letošní rok a samozřejmě scháníme usilovně prostředky další, které by nám mohly pomoct jak zkvalitnit kádr, tak chod celého dílu. A ten rozpočet dá se pozadit třeba jaký je svět? Rozpočet klubu? Mm-hmm. Rozpočet klubu se pohybuje v řádu, ale nevím, 4,5 milionů korun. A máte nějakou třeba generálního partnera, který vás tak jako nejvíc? Máme pouze hlavní partnery, nemáme generálního, ale hlavní partnery. A cílem je teda získat třeba toho generálního partnera? Samozřejmě pracujeme na to jako každý druhý klub sehnat nějakého generálního partnera, který by nám zaštítil minimálně ten ruský fotbal. Ale je to velmi složité v dnešní ekonomické situaci a je to běh na dlouhou tráť. Že by se ptala Martina Vymolita, co říká na to razantní obměnu toho kádru, že má spoustu nových spoluhráčů. Tak z začátku to byl určitě, neříkám, že šok, ale vědělo se, že ten kádr se bude obměňovat. A určitě ta soutěž, jak jsem se mohl poznat, je mnohem rychlejší, když teda s třetí ligovým týmem ještě nehráli, ale já jsem si mal přípravu po každý rok divizi. A jde vidět, že je to rychlejší a je potřeba ten tým zkvalitnit, aby byli konkurenceschopní v té třetí lize. Samozřejmě jsme spolu chvíli, spolu celý měsíc, takže kabina se úplně ještě nezná, ale věřím, že postupem času to bude lepší a lepší, protože každým půl rokem tu přibývali noví hráči a odcházeli a vždycky se z toho povídala dobrá parta, která šla v hrdě studi. A tu třetí ligu, to je vlastně poprvé, těšíte se správně? Prosím? Že ta třetí liga je tady poprvé, tak jestli se hodně těšíte? Určitě, jako nevím sice úplně do čeho jít, protože jsem to nikdy nehrál, kluci, kteří přišli, určitě hráli tam třetí vyšší. Ale těším se, slychám to ve městě běžně, když se to tu nehrálo, lidi o nás ví a těší se, začne, než můžu přijít podívat, tady se bude hrát, nebude hrát, kam to záleží podle výkonnosti, ale určitě k tomu si tu třetí ligu. Ještě dva roky zpátky bych si neřekl nikdy, že se mi to podaří. Ještě se na to hodně. Vy se ještě tvojel jako představitelů klubu, jak tady je hokej, vždycky tady je hokej, celá silný hrál druhou ligu, tak jak je ta symbioza s ním? Já si myslím, že vycházíme v posledních letech velmi dobře. Jako dneska konkrétně jsme seděli hodinu na kávě s předsedou klubu panem Vašicovou a řešili jsme společné problémy se scháněním nových sponzorů, nových partnerů, které by nám přinesli finanční prostředky do klubu, do obou dvou klubů. A já si myslím, že ba navíc, protože si myslím, že se snažíme spolupracovat. Jo? A řešíme opravdu ty problémy, snažíme se navzájem pomoct, jak ty sponzory utáhnout do toho sportu. A nebudete si trošku konkurovat na to sportovním poli, jakože si budete třeba ty fanoušky? Já si myslím, že na sportovním poli určitě ne. Na sportovním poli hokej se hraje převážně v zimě, jako když se hraje souběžně, tak ty časy jsou rozdílné a jak říkám, prostě snažíme se opravdu najít společnou cestu, jak fungovat oba dva kluby v tak malém městě jak my, tak na té úrovni, jak je aspoň minimálně jiné. Tam by se Michal Natra kapitána, si tě překvapilo, že přišel za hned tě zvolil, nebo jestli to tak bylo, nebo tě vybral trenér, ale že jsi kapitán. Ten rozhodně nějak uplynulo z toho stavu. Takže mám to si zašatnout, tak jsou tam nejstarší, takže dělám jim takového toho nejstaršího bráchu, myslím, že se mě starám o toho, ale to je nějak to vyplynulo z té situace. No to má ještě pořád nejsou úplně nejstarší jako na podbajství. No tak patřím prostě mezi to a říkám, tak to mě vyplynulo ze situace. A dnes ještě třeba nějaké jiné nabídky, třeba mohl zůstat profi fotbalové od realizace nebo? Mohl jsem, no, ale nakonec jsem volil tady tuto cestu, protože mám to kousek domů a ty nabídky, co byly, tak jsme se asi museli stěhovat a to jsem úplně nevytěl. A co říkáš na tu kvalitu toho týmu? To prošel hodně hrát v první ligu, tak jak si myslíš? No, jako já jsem měl překvapený a věřím v nás. Věřím, že nám to půjde. A kde teda věříš? Když věříš, tak kde ty znáš, že tu soutěž, tu misofolo trošku, takže... Ne, já nechci mě typování nikdy nešlo, takže to asi netroufám odhadnout jako co to, ale prostě... Ne, no, doufám, že budem
dobře, že se nebudem koubit do záchranu. No to v žádném případě.